Pokoj vám. Chtěl bych se s vámi zamyslet nad veršem z první listu Tesalonickým, první kapitola, 9. až 10. verš. Lidé sami vypravují, jak jste nás přijali a jak jste se obrátili od model k Bohu, abyste sloužili Bohu živému a skutečnému a očekávali z nebe jeho syna, kterého vzkřísil z mrtvých. Ježíš, jenž nás vysvobozuje od přicházejícího hněvu. Co je zdrojem proměny našeho života a našeho učení? Odpověď nacházíme ve zmíněném textu. Je to obrácení. Pokud jsme spaseni a patříme Kristu, nemohlo se to udat jinak, než tak, že jsme se obrátili. Tento text hovoří o tom, že jsme se obrátili od model k Bohu. A nemyslím těmi modly zrovna cizí božstva, klanění se ani modlářským sochám, ani zlaté tele, klanění se měsíci ani slunci. Nemylme se, Boží slovo nás všechny bez rozdílu pravdivě odhaluje. Jak se píše v Efeským 2. kapitola, byli jsme mrtví ve svých hříších a přestoupení, a byli jsme všichni modláři, rozpustili, prostopášny, bezbožný, život je modloslužba. Lakomství a milování peněz je modloslužba. Naší modlou bylo naše ego a naše sobectví. Byli jsme svéhlaví, svévolní, žili jsme podle sebe. Bez ohledu na Boží zákon, ve spouře vůči Bohu, v neposlušnosti. Pokud je výsledek obrácení služba živému a pravdivému Bohu, tak před obrácením jsme sloužili sobě, hříchu a vládci nadzemských mocí. Sloužili jsme nepravdě a sebeklamu. Byli jsme otroky hříchu. Tedy příčinou proměny života je obrácení. Jak však může k obrácení dojít? Obrácení je nerozlučně spojeno s pokáním a vírou v evangelium. Musím poznat a uvěřit, že jsem hříšník, že mám vinu před svatým a spravedlivým Bohem a že mě čeká jen spravedlivý trest, smrt a zatracení. Ve věčném odloučení od tváře Pána, který je pravda, láska, světlo. Musím také poznat, že Bůh je nejen spravedlivý soudce, ale je také milostivý. Musím poznat a uvěřit v Ježíše, že je Kristus, uvěřit v jeho zastupné dílo, vykoupené na kříži. Musím se spolehnout na to, že skrze mou víru v Krista Bůh připočítává všechny mé hříchy Kristu a Kristovou spravedlnost mě. To je ospravedlnění. Kdo má takovou víru, získá nejen ospravedlnění, ale i dar ducha a znovu zrození, protože dar ducha je z víry v evangelium, je z uvěření zvěsti. Vždyť jste se znovu narodili, nikoli vzpomínitelného semene, nýbrž nepomítelného skrze živé a věčné slovo Boží. 1. Petrova, 1. kapitola. Obojí je naše ospravedlnění, tak i naše nové narození jsou jen z Boží milostí. Nejsme ještě dokonale čistí, ale náš život musí být charakterizován očišťováním se odchozením ve světle. Jak se můžeme očišťovat? Duchem umrtvujeme skutky těla, konáme skutky víry, hromadíme si poklad v nebi, vyznáváme své hříchy, činíme nápravu a přijímáme od věčného Pána odpuštění. Posloucháme evangelium, žijeme podle Božích přikázání, podle příkazu a pokynu Pána a jeho vzoru. Učení nové smlouvy pokrývá všechny oblasti našeho života. Růst, posvěcení, následování Krista, poslušnost, správa církve, život a služba v církvi, pořádek a napomínání, služba evangelia a vyučování, manželství, výchova dětí, vztah v práci,
vztah ke světské moci a tak dále. Po obrácení žijeme život, který je nový a radikálně jiný. Kračíme po úzké cestě, chodíme s duchem a ne podle těla. Chodíme ve světle, posvěcujeme se, připodobňujeme se Kristu, žijeme v poslušnosti víry a přinášíme ovoce ducha. Co pak může někdo mít ducha a nemít ovoce ducha? Může mít někdo víru a nemít ve svém životě poslušnost víry? A ještě jedna důležitá věc, která bude charakterizovat náš život. Očekávání Ježíše Krista, jeho příchodu v moci, jak jsme četli v úvodním verši. Pokud očekáváme Syna z nebes, který nás vysvobozuje od přicházejícího hněvu, tak věříme, že Boží soud přijde. Věříme v druhý příchod Pána, vykoupení těla, vzkříšení z mrtvých. Z Božího slova víme, že to bude soud ohněm, že celý svět zahyne. A víme i to, že v historii naší planety se podobný hněv a soud už jednou udal vodou. A že celý tehdejší svět zatopený vodou zahynul. Proto věříme učení Božího slova o potopě jako za dnu Noého. Ať už by to bylo pro tento svět jakýmkoliv bláznostvím. Jak bychom mohli věřit v budoucí globální soud ohněm, pokud bychom nevěřili v minulý globální soud vodou? Jak bychom mohli věřit ve vzkříšení z mrtvých, oslavené tělo, věčný život a nové nebe a novou zemi, pokud nevěříme v mocné nadpřirozené stvoření za 6 obyčejných dní? Obrácení vede k proměně učení. Čemu věříme, o tom i svědčíme. Spasení je radostné, protože Boží záchrana hříšníka vede k jeho ospravedlnění a proměně, jenž výsledkem je nové stvoření. Pro křesťana, který je novým stvořením, bude žití nového života v poslušnosti víry, v naplňování Boží vůle, v očekávání vykoupení těla, v očekávání Syna z nebes. Osvobozující, radostné, dostačující, i když nevždy lehké, a ne bez odříkání, pokořování se. Taková bude chůze po úzké cestě v očekávání naděje věčného života, protože každý, kdo má takovou naději, se očišťuje. Ochotu, sílu, trpělivost a vytrvalost potřebnou k žití nového života budeme nacházet v Bohu a čerpat z Boha, který je pravdivý, z jeho zaslíbení, a přece to budeme my, kteří z jeho milosti budou žít nové životy a smyšlet ve všech oblastech podle Božího slova. Přeji vám všem požehnané vánoční svátky.